Čus, jsem Švirika a dnes konečně Švirika z další LEGO série lidí a tohle je tady konečně LEGO Piráti z Karibiku a je to v češtině. To je to nejlepší, co může být. LEGO hra je to v češtině lidi, já to neznám, protože nikdy jsem v životě nehrál LEGO hru v češtině, fakt úžasný. Dneska lidi započneme tu novou hru z té LEGO série, dáme rovnou novou hru pozice 1 a rovnou to odkliknem. Zároveň je hustý, že to natáčíme hned v moment, kdy momentálně jako je i Piráti z Karibiku série v tom, v televizi, což je hustý. Takže jo, vrhneme se do toho lidi, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like. A když tady bude prostě klasicky nějakých těch prostě 500 lajků, vyhypujte to, tak to bude parádní. No a teďku si už užijte tady krásný úvod do prvního levelu. No to je teda krásný úvod lidi. Dobrý, tak rovnou to tady takhle máme a... What? William Turner může házet sekerky? No dobře, no to je celkem zajímavý. Hlavně je super, jak to je prostě jedin v češtině, to je prostě paráda. Jsem strašně líbí, ale mám taky blbinu, že jsem si nepředělal zase klávesy, protože já jsem zvyklý na jiný styl kláves a od tady si úplně jinak. Takže měl bych to mít nastavený a teďku teda s Williamem můžeme tady krásně všechno ničit, jako to prostě známe, jako to většinou děláme, že to většinou všechno ničím kolem sebe. No a jo, zároveň tady teda máme ještě s ním. Máme tady teda jeho pan Brown. Takže to je evidentně ten týpek, který tady jakoby to vlastní, to železářství, nebo chápem se, nebo tu kovárnu, no. Takže jo, ok, nějak tady dáme do pucu a jinak jsem zvědavý teda na Jacka Sparrowa, jak to tam, jak se tady chvíličku jako objeví, no uvidíme. A potřebuji kladívko, to bude tady ten pan Brown, jasně, ten to může takhle opravovat, tak to je hustý. Můžeme rovnou pokračovat asi dál. Teď to zvednem, nice. A co teď? Nějak to tady musíme rozpohybovat, ale se divím, že tady ten Jack ještě stále není, protože už tady předtím měl být jako, jo, on že toho osa měl zbudit, si pamatuju, jsme teďko koukali s makinou. No jsme, vezeme teda na to a jedem asi sem, Elko, jasně, ne, dopředu kámo, nebo to takhle stačí roztáhnout, nic víc, a, už to jede. Dobrý, takže my musíme teda dodělat meč.
A je, jdeme bojovat s Jackem Sparrowem. Lidi, to moc dobře nedopadne. To moc dobře nedopadne. Co se tady sakra děje? Proč mám najednou z ničeho nic nějaký jiný pohled? Musím se dostat nahoru? Jenom kvůli tomu, že jsem ho už jednou porazil, jo. No to si děláš ze mě legraci. Takže, musíme se teda dostat nějak nahoru. Toto tady můžeš tady nechat postavit a můžeme potom asi vylézt na 100% nahoru. Takže tím pádem víme, že teda Will může teda asi lézt po nějakých určitých věcech. Je možný, že může lézt kdokoliv, ale to nikdo neví, že jo. Tisícovka, jasný. A teď se musím dostat teďko sem k němu. Kakám, pojď sem. Poražo. Dobrý. Jackovi to teda reálně moc nejde, teda abych se přiznal teda jako to bojování s mečem. Je docela zajímavý, že mu to takhle nejde. A to je to pirát, že jo. Dělej. Dostaň ho. Tak, ještě jeden. Jeden hit, kámo. On mi před jednou zrá. Kam zdráš, kamaráde? Kam zdráš? Přece se mě nebojíš. Přece se mě nebojíš. No jo lidi, černá perla už teda přijela do města a unesla teda Elizabeth, nebo ty piráti unesli. Nicméně my jsme teda teďkom teda v tom vězení, kde je teda i ten Jack a musíme ho teda nějak dostat ven, abychom teda s ním začali jezdit prostě po celém moři. Já jsem rádi zvědav, jak to bude jako vypadat v tom, jak budeme třeba jezdit na moři nebo podobně. To se nějak laglo dobrý. Jinak pro ty z vás lidi, co jste jako nepochopili tohoto mudáčku, ten level je z prvního filmu, takže jo, abyste jako reálně věděli jako z jakého filmu to jako je, tak je to z prvního, no logicky. Takže jsem zvědavý jako za jak dlouho budu mít další díl, já to vidím na těch 5 dílů, myslím si, že to zase bude jako vždycky. Hele, pes se k nám přidal, takže podržíme, tohoto vezmeme si psa a pes stačí, když proleze tímhletím a tím můžeme jít tady nahoru a můžeme něco schodit, jo. Tak, super, a co to bude? Elko. Jo, vlastně to je tohleto, tím ho vlastně dostaneme ven. Já jsem to úplně zapomněl. Jo, nice. Zničilo se to. Tak, můžeme tamhle házet po těch terčích ty sekerky. A rovnou můžeme takhle tady sestavit ty kostlivce. Jeden ze 4, super. Pojď to tamhle nahoru, tamhle po něm to, no teď to tady sestav, až potom. Skvělý. Tak, další kostlivce, šup. Paráda, a ještě jednoho, tak to bude tady ten od co, že jo? To bude on? Musím ho nějak sestavit, nebo jako jak? A nebo tady z tohohle nějak to mám tady postavit, protože já bych chtěl jako udělat všechny, protože to by bylo fajn, co si budem. Nepřijde mi, že bych to nějak mohl postavit, to je divný. Dost mě to štve, já chci mít svýho kostlivce dalšího ještě jedno. Nejde to nějak, tady máme nahoře totiž jednoho, no tak to nic, no tady to vlastně nezničíme. Musíme asi nejspíš pokračovat teda dál. Tady potřebujeme psa, který to teda vykope. Dobrý. A k čemu je tady ta věc, je to dáme tady k tomuhle tomu a můžeme to otočit, jo. Jack Sparrow to už taky otáčí, tak super. A máme to, otevře se nám to a můžeme pokračovat rychle dál. Tak jsme venku a musím říct, že to tady vypadá celkem cool. Hele, takhle můžu otevřít nějaký věci a dostanu toto prachy. Tak to je zajímavý. Tak, dej sem prachy, šup, šup, šup. Dobrý, jeden ze 3. A je tam tisícovka, no, to jsem jaksi nesebral. Tak, dobrý, mám jí.
Tisícovka se lidi vždycky hodí, na to nikdy nezapomeňte. Tisícovka se vždycky hodí. Tak, parádička. Teď žádný peníze už nemáme, to je celkem škoda, ale co můžeme udělat teda tady? Tohle podle mě na 100% musím zničit. Ale pro navíjení se přijde nějaký sud. Jo, já mám na to vyskočit. A jsme tam. A tím to otevřem. Jasný. Jsem rád, že fakt to včetí češtině, to je prostě super. I když tak či tak bych tomu si je rozuměl, takže ono to je asi jedno, jestli tady je nebo není ta čeština. Tak, ok. Jsme teda už zase dál. Tohoto všechno tady můžeme zničit, tady mám nějaký vojáky. Kámo, o, dobře, můžeme se vrátit zpátky zase. Cípni tak, super. Teď máme teda další sud, který asi v rentě budeme potom k něčemu potřebovat. Ha, Jacku, ty tady prosím tě vykopej. No, jak to mám vykopat? Já nemám žádnou lopatu. Sakra, počkej, ne. Mi upadla hlava. Co tady ten týpek? Vypadá, jak by to byl nějaký pirát, ty krása. Možná, jestli ho náhodou nemůžeme najmout. Ne, oni z něho jdou jenom prachy, tak to je docela divný, jako na féra. A tak, ale prachy se hodí, takže super, teď usnu. Divný. Hele, tady máme teda Jacka a musíme teda si vzít teda kompas. Takže mi jen ukázat, řekni, co to sakra jako je. Takže si spíš vyberem, mně přijde. Tak jdeme teda hledat a uvidíme, co teda najdem. Tak, tady. A jeden z 8 kompasů jsme teda dostali, jo. Pejsku, prosím tě, můžeš to udělat. Vykopej to. A teď to postav. Jo, jasně, že můžeme přes to přejít. Že jsme vlastně našli jenom takový dřevo, takovou lávku. Zajímavé. Tak, na druhé straně jsme. Tohoto můžeme instantně zničit, děkuji. A jdeme na vojáky. Hoči, pojďte ke mně. Boyzy. Mě dáme na jeden hit, mě přijde, jo. Paráda. A Turnere, prosím tě, ty po nich vyhoď tu sekeru. Jo, je pojďem. S tím Turnerem je to takový jednodušší, mě přijde, jo. To taky můžu zničit, nebo ne, nevím. Potřebuji se dostat nahoru, ale to bohužel teda nevím, jak uděláme. To vůbec nevím. Já tady potřebuji ten sud, takže já se musím vrátit zpátky, protože právě s tím sudem to můžeme otevřít potom možná nějak. Takže tudy, ano, dobrý, přešel jsem to v pohodě, myslel jsem si, že to nedáme. A s tím sudem se můžu možná dostat potom nahoru, co? Možná spíš ne. Tak, je to otevřený, paráda. Pokračujem dál. Jsme radši tady. Tak rovnou tady můžeme něco postavit. Tak co to bude? To bude nějaký bonus podle mě. Nebo ne? Je, počkej. Jo, kdybych já měl holku, protože s holkou se většinou můžete dostat vejš, tak by to možná vyšlo, ale bohužel nemáme holku, takže nic lidí, no, nevíte to. Velká škoda, tady máme další lodičku, to se hodí. Dva z pěti. Tady stavíme lodičky takovýhle. Tak, počkej, tady mám další. Postav další lodičku. Hezky z písku. Tři z pěti. Já budu potřebovat asi ty on má ten sud, abych mohl dolů. Tak si ho čajzni a jdem dolů. Víte to? To je to, jak oni udělali tehdy, že měli tu loď na sobě. To je cool, že to takhle udělali. Tak a teď potřebujeme teda obě dvě tyhle ty věci, dostaneme se nahoru. A jsme tady. Takže můžeme jít proti vojákům zase. Jak si tam dostal ten Jack, to fakt nevím. Jdeme ukrát prostě loď, lidi. Teďko jdeme ukrát loď, jak přesně jak to bylo ve filmu. Uvidíme, jak se nám to podaří. Týpek je mrtvej. Co mám tady udělat ale? Možná musíme zničit tyhle ty bedny? Vypadá to na to a mám tady dalšího týpka. To byly jenom dva podle mě, co si jak pamatuju, že byly jenom. Tisícovka nějaká, halo? Ne, ale má hoře, máme 10 000. Pokud se dostaneme nahoru, nějak jako ještě vejš, takže to musíme nějak vyřešit, abychom teda dostali tu 10 000. Ale jak to udělat? Jak se mám hlavně tady s tím zápol... Aha, já už to vidím. Tohle mi dej. A to tam připojíme na to. Co jsi říkal, že jsem to už jako někde viděl, no chápem se. Tak. Počkej, takhle se dostanu nahoru. To by možná fungovalo teďko. Počkej, když půjdem sem. Jo, prachy. Parádička. Takže 10 litrů jsme dostali. Super, hele, tak můžeme nahoru. Nahoru, tak. A teď tady můžeme dát ten meč. Dostaneme se teda na tu loď. Easy, jsme na lodi. A jedem. Jak tam nastražili tu mrkev. Ježišmarja, lidi, koukám, že zase tady u tohohle konce se mi zase bude lagovat webka u téhle 100 série. No to je fakt skvělý. Ale zpřístupnilo se mi
všechny ty filmy, tak to je zase najednou celkem fajn. Dobrý, teď tady jednou píše, že pokračovat příběhu nebo návrat do přístavu. Co se stane, když dáme návrat do přístavu? Na to jsem reálně zvědavej, protože když bychom dali pokračovat příběhu, tak bychom instantně šli teda jako dál, no. Takže radši spíš dáme takhle návrat do přístavu zatím momentálně. Koukám jsem, že tam bylo taky jako stejný načítání, jako to bylo v Harry Potterovi. No, zajímavý. Okej, tady máme teda... Jo, že se vždycky můžeme vybrat prostě misi. Zajímavý. Teď budeme mít teda kapitolu 2 Tortuga. OK, to máme na příště. Takže lidi, tady to dneska ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like. A musím se přiznat, že zatím se mi teda Piráti z Karibiku líběj. Vím, že se mi ten, a jak to říct, ten první díl, jakoby, když jsem to natáčel, tomu, ještě jednou. Pamatuju si, když jsem tehdy hrál Piráty z Karibiku sám, tak mě moc nějak extra nebavili, ale dneska musím se přiznat, docela mě baví, takže se docela těším na další díl. Máme tady by the way 4 filmy, vím, že Pirátů vyšlo víc jako filmů, ale bohužel jsou udělaný jenom 4 díly, máme toho docela na dlouho, věřím tomu. Takže asi tak, dneska to lidi ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud dejte like, my se uvidíme příště u dalšího pokračování. Tak zatím, čus.